Tak, jak si můžete všimnout, tak tady speciálně točím za mnou je auto České televize, která si všimla, že tu je dneska nějaká demonstrace. Chválím, protože dali auto schválně do poloviny Václavského náměstí, aby bylo vidět, že jsou tady a s živým přenosem. A víte proč? Protože minule nějak zapomněli informovat, všimli si až půl hodiny po demonstraci, když měli plný Václavák a ještě okolí kolem. Takže se teďko podíváme, jak to zvládnou teďko. A už má prvního diváka. A to ještě ani nejsem online. Prý jsem to řekla pěkně, ale ona to je jenom pravda. Samozřejmě i další média, oni totiž byli všichni vykulení a překvapení. Já jsem to minule analyzovala, proč si myslím, že se to stalo. Ono to totiž podle mě byly vykulení média, že to prostě nečekali. Nicméně, abych pochválila Českou televizi, tak je teda chválím. Opravdu Česká televize je tady prepared. A dokonce jsem ještě tady kousek viděla zaparkovaný auto Seznamu, takže možná i Seznam televize. A možná i další, který ještě nevidíme, jsou tady a to je dobře. Jsem zvědavá, schválně, řekla jsem si, přijedu sem, protože minule jsem si ledovala online, co šlo z Londýna. Myslím si, že i Četka je připravená, protože minule taky vysílala online. A tentokrát dokonce i Četka už dávala zprávu. Samozřejmě nějaký bulvár dal zprávu, že se tady můžeme čekat nějaký šváby ruský a nacisty. Tak jsem si řekla, že se budu podívat. No tak jsem přijela samozřejmě na volby do Česka, tak jsem si šla podívat. A teďko teda čekám, co to uvidím. Osobně si chci zkontrolovat, kdo tu co je, co tu říká, abych to neměla z druhé ruky a pokusím se absolutně balancovat a uvidíme. Tak, máme tu Českou televizi, což je záruka nestranného vyváženého zpravodajství, aspoň zákon to říká. A to mě hned uklidňuje, protože víme, že to je záruka kvality.